Zjistila jsi něco? Ahoj, Leo. Ano, zjistila. Zdá se, že ta nalezená veverka je veverka znamenaná. Veverky znamenané žijí na stromech a patří do skupiny, které se říká stromové veverky. Jako veverka stromová je veverka znamenaná velmi dobrý lezec. Má zahnuté drápky, které jí ve šplhání po stromech pomáhají. Dlouhým a chlupatým ocasem udržuje rovnováhu, když skáče ze stromu na strom. Ocas naší veverky není ani moc dlouhý, ani chlupatý. To proto, že je moc mladá. Je jí jenom kolem 5-6 týdnů. Mládě veverky je v tomhle věku asi o polovinu menší, než dospělá veverka. Aha. A čím se tahle veverka znamenaná živí? Většinou se veverka znamenaná živí ovocem, semínky, hmyzem a občas dokonce ptačími vejci. Ale protože veverka, co si jí našel, je pořád mládě, potřebuje mléko od matky, aby z ní byla silná veverka. Veverka znamenaná žije v různých zemích jihovýchodní Asie. Ta, kterou si našel, je přímo odtud. Tak půjdeme to mládě veverky vrátit do hnízda k její matce, aby se mohla konečně pořádně najíst. Přidejte se k nám. Skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.